do Martinova, to chcete jet na vozovnu nebo na Březinskou, musíte si přestoupit na náhradní autobusovou dopravu. Na vozovnu. Na vozovnu, ano, taky. To nejde na vozovnu, do Martinova to je. Jo. Jo? Thank you.
Co se mi stalo? Musíme do školy, pojď, jdej. Já mu jako jsou fakt... Ne, říkaj, že jsou na... Naše paní říkaj, že jsou na Sokolský. Nebo já se jim spíš teď? Nebo si jako... Já si mě... Já se mám několik... Ale já nikde neviděl. Já jsem tam v tom Stadlera, ale...